Takže čau, my máme za těch stoleků. Máme žrat ten kypcí prášek, kořici a vodu s citronem. Takže... Pak to musím žrát. Já se zabojím. Dáme to dohromady? Budeme to míchat do toho. Jo. No. Tak to tam ještě. Co? Au! Prášek, ne? Jsem to šahla. Třeba lžičku. Tam je jedno. Tam dej. Pojď. Prosím, pane. Pojď to smrdí. Si dáš prdel? Tam každý dáš rád lžičku, ne dvě, vole. To stačí. Hele, ale počkej, já si to naliju i ten citron, jo. To tam dej víc. No. Já se udusím. Kejpla. A to jsou sračky. Ono to kyne. Si dá zajíčka na kinu, ty vole. Já bublinky. Ale ono je to prý možný, že taky než. Hodně lidí nažralo, teda říkala, že to nežralo. Fuj. Zase Teďka co to žere. Bublinky v tom. Ne, asi. Vůbec ta voda v tom není vůbec vidět, ne? Tak tam ještě přidáme. To vlastně to má stračka. To je jak já piči. Ale už to tam šuzdám. Já už je to vidět. Hej, nemeču. Fuj. Takový sračky, co se nemáme. No má nás to zevnitř rozežere, normálně si myslím. Hej, jo, už je to pohoda. Což si na kinu, že jsi říkal, že má. Celá, tak přeberu 5 kilo. Tak to si děláš srandu, ne? Vypadá nějaký přížrádlo, normálně, rozmixovaný. Připomínáme to sračku. Ale takhle to nesežeruš vůbec. Počkej, teda. Takže mi to nespadne na mě. Počkej, si ten iPod dám dál. Já na kinu normálně. Třeba já se budu šidit. Šmejdi. Ty to je, hele, to je prostě na ten počítač. Už říkal spod těch klávesnice, vidíš. A nemáme ani vodu. Hej, jdeme, co se s tím stalo, ty vole. Taková sračka v pohodě. Jen to ukážu. Vidíte to? Ani víš, tak to bylo. To mi uprdela. Takový sračka. Myšičky, to je žrát. To jsi vymyslela ty? No zase já, že jo. Tak jde na to. Pán mě držka. A můj rád. Tak já to taky trochu ochutnám. Mě bubinky vydržet. A tam ještě přidáme. Se fakt poseru. Do výčeka. Asi budeme tak hodně a přidáme si tam cukr. Jo, no. Ale fakt mě bublinky v držce mám. Já už to Hej, jako 4 minuty natažíme, jenom že to mícháme. Takové to fakt nechutný, ale. Tohle je tvoje. Já předpokládám, že si to budu dávat jenom po líčkám. Jako po jednom. Ale to bude praškový, když to dáme vodou, ne? To dáš tam citron. Sráč.
Tak jdem To na tím to. udusím, ty vole, normálně, to je pací z kořice. A ty ho pokoušel Já. větek. Mi to cinkla na stůl. To můžeš ty, ale ne já. Jo, já za to můžeš zase ty. Tak jdem. Ale víš co, já ještě mám poplaský nírt, tak to strašně fajn. Nazi. Tak jdem. Do piče. 3. Do piči, fuj. Když tak do toho plusnu, jo. Jo, když tak to do toho prostě jasný, ale nemusíš mi na ruce, když tak. Tak jdem 3. To já si ještě utřu takhle. Jo, a taky radši. Takže Nechutný. 3. 2. 1. Teď. Tak to na spolku. Já to zapiju voňavkou. To fakt nechutný. Já to nespolknu. Je tam ještě něco? Já naštříkal do huby. A teď mě pálí jazyk. Fuj, co jsi to vymyslela? A zase já vím. Jsem to v krku. Já mezi zubama. Toho šura. Ty ciprašek jsme tam dávat neměli. Ty jsi tam ještě dala tolik, ty vole. Co kecáš? No. Jenom půlku. Já už to žrát nebudu, zapomeň. To taky na to chci novou hudbu více. Se udusíš. Ty vedala jsem se v říčku skořit. Jo, já to zkusím. Mám. Dobrý, pomoc vydávat nebudu, pro mě. Kořice. Mám. Vypadá jazyk. Trošičku jenom míň. Nechutná, vidíte to? Tak bravo. To ještě flusne do kom. Ale nemůžu pouknout. No toho flusní. Všude skořit. A to... Ať se zabijo. Tam na kalhotech. Já taky. No, hnusný zuby. No, a teď to utři. Je to prostě do šátku, viděli jste to někdy tohleto? Vypálí jazyk. Já to mám tady vepředu. Ani vodu jsme si nevzali. Problém. A to spolka v pohodě, já jsem se chvíli dusila. A jak to tady mám asi teď uklidit, ne, ty vole. A co si tady dělali? Fuj, fuj. Fuj, srač. Fakt to někdy nežerte, tak musí. Fuj. Ještě jak to začalo bublat, ne. To utřu dílkem. To bylo v klávesnici, mi to tam bude cvakat. Máš to na židle. Já to za to můžeš ty. Jo, zase já.